Tak schválně, pojďme si pokecat, co se tady děje. Podle některých informací se zdá, že prý na ukrajinském území je momentálně 400 tisíc uh, personálu prostě ruského. Takže řekneme vojáků, ať to, ať to máme takový jednodušší. Takže 400 tisíc vojáků, což je jako docela dost, když vezmeme, že prostě ukrajinských těch obraných sil potenciálně je tam jako řečeno nějakých 700 tisíc jako dohromady. Což 700 tisíc, ale musíte brát v potaz, že samozřejmě ty síly musí bránit celý to další, další území a tak dále. No, v tuhle chvíli, tak jak to bývá, tak prostě máme jako útoky, útoky jsou všude po celé lny, ale jak můžeme, jak můžeme vidět, tak prostě tady, kde se prostě soustavně hovoří o tom, že, že by něco velkého mělo přijít, tak no jako v obrovský, v obrovský věci jako přicházejí tím způsobem, že, že skutečně jako ukrajinské síly hlásí, že se setkávají prostě jako se, silným, se, silnými útoky, ale nezdá se, že by se prostě něco tady extrémně hýbalo. To, co, to, co se děje největší jako Uh, ne úspěchy, ale spíš jako, že se, že se ně, něco, tady, něco tady hýbe u Bachmutu, tak jsou jako pokusy o nějaké jako ukrajinské plížení v podstatě, kdy se tady snaží jako neustále zabírat nějaké nějaký, nějaký další a další pozice a tlačit tím tím způsobem, ale uh, prostě tím momentálně jako ukrajinským, ukrajinským stylem, což znamená malé skupiny, které naběhnou někam, naházejí granáty, zdrhnou zpátky, pak se kouknou, jestli tam někdo zůstal, zase dělají tyhle ty samé věci. Prostě nejsou to žádný, Masový útoky jsou to spíš jako malé malý taktický skupiny, který někam nabíhají a snaží se dělat bordel. Což je mimochodem taková jako celkově strategie, strategie teda Ukrajinců zase od dob, od dob v podstatě, co, co nevyšel ten, ten, první mechanizovaný útok u roboty, ne, kdy prostě dochází vždycky k těm jako menším typům útoků, který mají prostě nahlodávat neustále a ne, tak, ne nějakých masových útokům. Pokud ovšem chceme vidět masový útok, tak samozřejmě nejlepší místo, kam zajít, tak je Avdívka. Protože Avdívka je to místo, kde, kde Rus, uh, ruské síly masivně útočí, uh, masivně útočí a útočí, útočí tak uh, s určitými úspěchy, ale uh, ovšem s určitými úspěchy, které stojí docela dost. Uh, tady důležitá pozice, která byla zabraná, důležitá pozice především kvůli tomu, že to byla velice dobrá, dobrá obraná pozice, protože tady z téhle obrané pozice dokázali Ukrajinci bránit bránit docela dlouhou dobu. Já se tady jako přepnu, přepnu, na to, abych si hodil tady, hodil si tady Google Maps, který to mají krásně, krásně a ve 3Dčku. Můžeme se na to kouknout, protože tam, tam prostě z těžby byla, byla nahrnutá absolutně nádherná kubka prostě zeminy, která byla teda vy, vyrvaná, vyrvaná ze země. A to sloužilo jako dobrá obraná pozice. Stále můžeme na to kouknout, v podstatě to vypadá, vypadalo takhle. Takže tady, tady je ta obraná pozice, kde v podstatě ukrajinské síly měly, měly připravená jako kulometná hnízda, měly tam proti, protitankové rakety, neměly tam žádnou těžkou techniku, co já vím, jako to, ano, terikon, terikon tomu říkali. A tady tahleta, tady, tahleta, tady tahleta obraná pozice už byla právě dobyta ruskými ruskými útočníky. To, co je důležité na této pozici, je, že ona je skutečně velice dobrá obraná pozice, není zas až tak ostrá útočná pozice, by se to mohlo, mohlo nazvat. A ten důvod je, protože když se, když se koukneme na tu topografickou mapu, tak ty ruský útoky přicházely v podstatě v odsaď. Ty přicházely v odsaď, přicházely v odsaď a... V některých případech právě bylo důležitý, že, se, že se, když bylo reportováno, že právě ty ruský vojáci, když útočili, tak útočili z jižní strany. Proč útočili z jižní strany? Protože kdyby útočili vyloženě tady ze jako, což oni museli samozřejmě to objíždět, jako docela, docela nepříjemně a tak, ale když, když se snažili útočit tady z těch stran, tak prostě to bylo až moc náročné, protože si můžeme všimnout, že tady to velice, velice rychle stoupá. velice rychle stoupá, když to z té jižní strany je potenciál to prostě nějakým způsobem vyjet. Což se jim po nějaké době teda podařilo, trvalo to, trvalo to asi pět dní, kdy ty útoky, útoky, tam byly docela těžký a teďka, teďka byli schopní se teda dostat na tu haldu a držet jí. Což Zase, když se koukneme, když se koukneme na, tu, na tu topografickou mapu, tak tady je, tady je vidět, že prostě to skutečně klíčový, klíčový je to v rámci, když, když ten útok jde s tady z této strany, když se, snažíte, když se snažíte útočit, nebo když držíte tuhletu haldu, tak je to stále jako dobrá pozice, kterou držet, Jo, v žádném případě nechci jako schazovat, schazovat to, že to, to vyvýšený místo je stále dobrý, ale není to tak dobrý jako obraný místo, jo? takže se nedá očekávat, že by prostě Ukrajincům to způsobilo stejné škody. A zároveň, a to je ještě ta, ta důležitá věc, je že jo, ta. Ten, ten terén byl nějakým způsobem poškozen během toho útoku. Jo, co, tím, co chci říct s tím poškozen, tak jako je to v podstatě jenom halda navozeného materiálu. Jo, to znamená, že jako není, to, není to nejpevnější záležitost na světě. A když, když docházelo právě o střelování dělostřelectvem a tak dále, házeli tam docela nějaký jako větší bomby, větší bomby z letadel, což taky znamenalo, že o, přišli, přišli v této oblasti prý o několik těch SU, 25. -tek. Tak, uh, tak, když tam to házeli tyhle ty bomby, tak to prostě poškodili, takže, takže už ta pozice zas až tak úžasná není. No takže tady je, tady je, super důležitý říct, jako zvládli to, zvládli to obsadit za cenu velkých ztrát samozřejmě. Takže uh, to, území, to území v tuhle tu chvíli mají, je samozřejmě nutný stále dobít, uh, dobít minimálně tady tuhle tu předsunutou, předsunutou, část a z uh, to, Uh, což, což samo, o sobě, samo o sobě, nebude, nebude sranda, avšak zdá se, že prostě nějaký ten, nějaký ten postup v této tý oblasti mají. Uh, to, samý, to, samý, tady z jihu, uh, co bylo hlášeno teďka nedávno, tak byl, tak byl protiútok, který prý mířil tady na typisky, Což se nakonec, což se na, nakonec ukázalo, že tenhle ten protiútok se stal, že on byl hlášený snad v pondělí, ale stal se snad týden ještě předtím. Takže ty, ty, záběry, které byly jako pro potvrzení tohoto protiútoku, tak ten protiútok, ten protiútok už byl v podstatě týden starý, jo, z, z velké části. A Uh, není pravda, všechny ruský letadla střel duch Kyjeva. Ne, to není, není úplně pravda, protože ve skutečnosti uh, dokonce Mi-8 sestřelila ruská protiletalová obrana, takže tady v této oblasti, takže to není jenom, jen, nejsou to jenom Ukrajinci, kteří sestřelili ty letadla, dokonce tady v této oblasti došlo k tomu, že vlastní, vlastní ruská protiletalová obrana dokázala pomoct Ukrajincům a sestřelit Mi-8, uh, což je super super důležité taky, takže jako posíláme, posíláme díky a vědecké kladivo klíčenku, klíčenku na to na samozřejmě ruským těm, ruským, ruský protiletalový proti obraně. A to, co je teďka, teďka to, co se děje teda v této oblasti, tak samozřejmě Ukrajinci se snaží dále, dále držet. Není to tak, že by, že by nějakým způsobem vzdávali, vzdávali Avdějivku a budou ji držet tak dlouho, jak jen budou moc. Samozřejmě tak, jak víme, tak prostě pokud do něčeho bušíte tímhle tím způsobem jako dost dlouhou dobu, tak se to dá dobít. Jako jakákoliv, jakákoliv, pozice, která je velice dobře bráněná, tak prostě pokud do něčeho prostě rvete, jste ochotný prostě narvat hromadu tanků na to a toho ochotný narvat na to hromadu, hromadu bojových vozidel pěchoty a hromadu lidí, tak to dobijete. Jo, takže tady, tady je vždycky ta otázka, to nám přece jenom ukázal už Bachmut. je to jenom o tom, jak moc jste ochotný prostě do toho narvat. Což, jak víme, tak prostě Ukrajinci nebyli, nebyli ochotní udělat to samý, samý, na jihu a zvolili spíš taktiku těch menších, těch menších Ozbrojených skupin, který právě dělají ten bordel, který má nějakým způsobem narušovat, uh, narušovat v podstatě pozice nepřítele, tak, aby tak aby to šlo dobít. Uh, to, co přesně já osobně, jako tahle ta pozice je samozřejmě důležitá, jakože, protože to je, je dobře bráněná pozice už roku od roku 2014, ale uh, zcela upřímně Mám tady, uh, mám tady, jako trošičku problém s tím, že stále mi to nepřijde jako to místo, kde útočit, protože je to v podstatě jenom další Bachmut, s tím, že když to jako dobijou, tak se jim jako otevře akorát větší část místa, kde útočit jinam, ale že prostě jako když už jste dobili ten Bachmut, tak jako dávalo smysl teda pokračovat aspoň nějak dál, nebo prostě udělat něco, a přitom, přitom, když si teda zvolí jako další teda vektor útoku, tak je to no, tak dobře, tak jako budou tady tohleto dobývat ohromně dlouhou dobu a pak jenom jako Ukrajinci si zatím vybudou obraný pozice zatím. No, takže jako tak začnou bránit tady tuhle tu část. No. Takže jako, OK, dobijou to, dobře, ale jako za to, aby, aby akorát měli další část, co jako dobíjet, takže si vybírají, akorát útočit na další pevnost, aby se rozbili o další pevnost, a potom pravděpodobně, když to dobijou, tak si vyberou nějakou jinou pevnost, do, do které útočit, protože prostě ní, není zábavnějšího, než dobývat pevnosti na, na hranicích. A jako kdy jsou to v podstatě jako ty nejhorší místa, kde útočit, vyloženě, jakože, protože ty jsou vyloženě stavěné na to, aby způsobili co nejvíce ztrát nepříteli a naopak trpěli co nejmenší množství strát oni si exkluzivně vybírají místa, které jsou dělané od toho, aby vytvářeli největší množství strát nepříteli, takže úplně, jako to není, to není tak, že by tady najednou spolili silnici a měli by, z toho, měli by z toho něco, nebo tak jako je to cool, samozřejmě dobrá pozice zodržet, to držet, protože je to kusek od Doněcku, jo, a jako no opěrný bod, jako jo, ale to jako je to to je, jako, že je to, prostě je to v pohodě jako místo, ale tak jako může útočit na něco, co není pevnost. Jakože, <laughs> no, dobře. Uh, to, co je, to, co je, tady důležitý dál, uh, to, co je tady důležitý dál, je samozřejmě, uh, tady, se, tady se, moc věcí nehejbe, ale to, co je důležitý dál, je samozřejmě věc kolem Dněpra, uh, Dněpru teda, uh, Dněpru, kde má docházet teda k tomu, k tomu Vylodění v podstatě nějakému, kde tam by měl docházet k nějakému útoku. A tady to házím na kameru, protože v podstatě momentálně nejvíc informací zase dostáváme akorát od, od ruských military blogerů. V podstatě ruští military blogeři mluví a především teďka jako Vorgonzo, Vorgonzo a. Horgonzo a Rybar, tak ty v podstatě jako mluví o tom, že se tam dějou velké věci a že tam přichází více a více ukrajinských vojáků. Takže to je jako, že, že prostě ty vesnice, jako jeden den jsou, jsou, zabraný Ukrajinci, druhý den jsou hrdině odražený ty Ukrajinci, další den to zase držejí ty Ukrajinci. Popravdě to, to jsou vyložené ty informace, které získáváme z těchto těch zdrojů. Jo? Takže tyhle ty zdroje jenom v podstatě říkají, že jako dochází tam k obrovskému útoku, a je to masivní a to pozice není prostě stabilní a tak dále. Z ukrajinské strany získáváme, uh, získáváme informace, že Ukrajinci tam něco možná dělají a nejvíc se mluví o tom, že tam dělají proti, proti palbu. Jo, to je vyložené, když, když jako ukrajinský zdroje v této v týhletý oblasti hlásejí, že dělají proti palby. Jo, takže to je, to je co o tom víme, takže tady se děje proti, proti palba. A jako to, že do té míry, jako já už, já už jsem skoro začínám být paranoidní, že si to vymysleli prostě ty military blogeři ruský. Jo, protože, protože to je vyloženě, jako Ukrajinci, Ukrajinci v podstatě o tom nic neříkají a jako ruský, ruský military blogeři furt jako prostě vlastně na mapách ukazují a tady se něco děje, tamhle se něco děje, tam se něco děje a tak dále. A nemáme, nemáme pořád něco z toho. A navíc jako rybár tohle to prohlašovalo až asi už dva měsíce, že prostě tam přichází nějaký velký útok, tak mi skoro přijde, že si vymyslel velký útok na tom místě, aby, aby měl pravdu. protože. protože to je v podstatě jako jediný, jediný co tady máme. Že bych očekával aspoň nějakou fotografii jako od, od, ruských zdrojů nebo těch ukrajinských zdrojů nebo jakýchkoliv zdrojů, ale to, co v podstatě máme, je z větší části jenom jako text. Text, což jako pravda fotografie by mi taky nedala moc, ale jakože v tuhle chvíli vlastně nevíme, nevíme, pořádně, nevíme pořádně, co se děje a jestli tam něco děje a Ukrajinci se akorát záludně tváří, to je, jako, to je všechno. Takže, takže to je ta situace tady kolem, kolem toho vylodění prostě na Dněpru. Nemůžu říct, že bych jako extrémně, extrémně moc, moc informací. A jak říkám, jako, ne, jako, si skutečně nemyslím, že si to vymysleli, vymysleli ty military blogeři. Jenom říkám, že tak to minimálně dokáže vypadat. Jo, jako nemyslím si to, ale tak to dokáže vypadat v některých vyhrocenějších situacích. Takže tak rybar je známý k fantasy kreslič mapy upřímně. Ano, je, no, ale říkám, beru to z toho, Beru to z toho, jak on o tom hovoří. Takže tak.